šestý ročník bílovecké hodinovky v Klicích, změnil dva údaje v historických tabulkách této soutěže. Akce se zúčastnil rekordní počet borců a vítězný klikař dosáhl rekordního počtu kliků. 20 závodníků zahájilo klikování krátce po 19. hodině. Od první sekundy to byl boj o holé přežití. Kdo v životě zkoušel dělat kliky, myšleno několik set a více, ví, o čem to je. Je to otrápení těla a pevné vůli. Nad správným provedením kliků dohlíželi dva rozhodčí. Patrik Lindovský a Zdeněk Melichar udělovali soutěžícím za špatně provedenou sérii kliků žluté karty, které znamenaly v konečném hodnocení minus 10 kliků za udělenou kartu. Součástí soutěže byla charitativní akce nazvaná Každý klik pomáhá. Jejím cílem bylo pomoci rodině Macholdových ze Strahovic u Opavy, jejíž syn David je tělesně postižený. Příspěvek rodině v korunách se rovnal součtu kliků borců na prvním a posledním místě, plus výkon Davidova otce Jana, který se kvůli této akci začal věnovat silovému sportu. Na zdravotní stav sportovců v průběhu soutěže dohlížela doktorka Marie Kulhavá. Ta tento rok měla lehkou práci. V poslední čtvrthodince sice jeli někteří borci na doraz, pomoc od lékaře však nepotřebovali. Ještě před vyhlášením vítězů byli oceněni borci v těchto kategoriích. V kategorii nejmladší klikař Šimon Honěk, v kategorii nejstarší klikař Petr Burián a nejpoctivějším klikařem byl vyhlášen Dominik Huška. V hlavní soutěži se na třetím místě umístil Miroslav Řeháček. Na druhém místě Radim Honěk a první místo získal s úctyhodným rekordním počtem 1530 kliků Jaromír Liberda. Na úplný závěr předali pořadatelé příspěvek rodině Macholdových. Na klikované částce přidali dva sponzoři ještě 900 korun a tak celkový výtěžek z charitativní akce činil 3762 koruny. Můžu taky něco říct, já bych chtěl všem poděkovat za vaši podporu, za vaše skvělé výkony tady rodině Honkovič, nám tohle možnost dává a pevně zdraví přeji, protože vím, že to zdraví třeba někdy není a děkuji vám všem ještě.